Tak a stačilo, je konec. Takže tě zavíráme naše hranice i náš vzdušný prostor. No a co? Stejně jsem do Evropy nechtěl vůbec jíst, nevadí. Mám pocit, že jsem něco zapomněl. Jestli si to zapomněl, tak to nebylo důležité. Jo, máš pravdu. Scheiße, Francie! Mon Dieu, znova ne. Ve jménu Usira, Hora Areho, Amon. Tak, náš klient je připravený. Jo, všechny orgány jsem bezpečně ložil do kanap, ale co mám dělat s tímhle? Přistupte blíže, nabídka je omezená, máme tu faraonův krvavý prejd, faraonův krvavý prejd! Beru to všechno. Tohle je neskutečný. Kdo dokáže vůbec dýchat v takových výškách? Tak jo, Lesotho, připrav se, že budeš podmaněna. Jo, Africká republiko, proč už si vlastně nedobila Lesotho? Botswana, prosím, jsem přece civilizovaný národ. Britští vědci vynalezli stroj času. Konečně! Použili jsme čajovou konvici na trakci. Kam teda půjdeme? Lepší otázka je, dokdy? Zpět do viktoriánské éry. Heuréka, dokázali jsme to! Industrializace naší říše je na plných obrátkách. Oh shit, oh shit, oh shit, musíme odsud okamžitě vypadnout! Kurwa, koń? Kurwa, żaba. Kurwa, krt! Mysz, która wygląda jak krowa. Myszo, krowa! Kurwa, austriacki pingwin. Bober, kurwa. Kurwa, jeżek. Kurwa, uzik. Ratatuj, kurwa, ratatuj! No kurwa, kangur, nie? Chomik, jaki kurwa fajny. Na zdraví. Ne, nikdy neříkej na zdraví předtím, než se někdo pší. Koukejte, co dokážu. Taková kravína, koukej, jak se to dělá. Koukejte a učte se. Ty seš takovej idiot. Wow, jaká zajímavá rostlina, to v Kavkaze roste. Úplně jak dělaná na to sní nakrmit dobytek. Tak je čas to sklidit. Jo. Nemocnice. Polsko rybaří. Je to nudný. To ne, Polsko je mrtvé. Bohužel osud Nornů nás čeká všechny. To je smutný. Ujmuj se toho. Dobrý nápad.
A teď už je na cestě do Valhaly. Ano. Sláva Odinovi. Šeju ti krev. To ne, moje krev. Šeju ti krev. Ano. Páni, jak jsi to udělal? Chřipka, HIV, hepatitida A, hepatitida B, hepatitida C, hepatitida D, zase AIDS, syfilis, losí AIDS, tady mě ještě nenapadl přesný název, hepatitida E, virus lidské imunodeficient. Egypťané, vzdejte se! My se nikdy nevzdáme, jděte pryč! Věděl jsem, že Rusové jsou šílení, ale neviděl jsem, že až tak moc. Od Varjagu přímo na řeky. Vemte si to a odejděte. Takže svolal jsem vás kvůli důležité záležitosti. Někoho si rozdělíme? Jo, to se mi líbí. Vás si rozdělím tiše. Myslím si, že si stále všichni pamatujete hrůzy francouzské revoluce a následné nekonečné devastující války, ničení měst a vytvoření francouzského impéria. Držte ho! Uklidni si, sakra. Ta dnešní mládež, jenom samý antimonarchisté. Pamatujem. Právě proto si prohlašuji evropským četníkem a vytvářím svatou alianci, která bude dohlížet na pořádek v Evropě a nebude tolerovat žádné revoluční uskupení. A nyní pomůžeme všem zemím zastavit jakékoliv povstání. Každou revoluci ve jménu Evropy. To se mi líbí, to je dobrý nápad. Pomozte! Sakra, někdo potřebuje pomoc. Svatý Jau, pomozte mi někdo, však ono se to hýbe. Rusko už jde na pomoc Řecku samozřejmě. Nech tu ortodoxní zemi, ty muslimský šmejde. Je, svoboda! Merde, ten Fricek už se zase pustil do stavby té své velké říše. Tentokrát už to ukončím na dobro. Můžete se už přestat tak raškubat, nebo vás na nikdy nepozbírám všechny. Hej kamaráde, ty jsi asi nepochopil, že na tomhle kontinentu je jenom jeden velký a mocný stát, který tu všemu vládne. A to seš bez pochyby ty. A proto je autokracie země nejlepší forma vládnutí. Máte nějaké otázky? Ticho! Přísám bohu, že vy jste ta nejhorší třída, s kterou jste tady kdy pracoval. Tak počkat. Cože jsi to říkal o pracující třídě? Wait, co to sakra bylo? Hranice židovské dohody. Wait. Má pole jsou nekonečná a plodná, ale mohou být ještě plodnější. Stačí se jen zbavit drobných škůdců, těch, kteří působí proti straně. Dej si tohle, ty zasraný vrabče. Svoboda mému lidu! Svoboda mému lidu! Svoboda mému lidu! Svoboda mému lidu! Svět je jenom horší. Naléhavě potřebujeme obnovit mírumilovnou atmosféru. Nějaké nápady? Jasně. Uspořádat soutěž, po které se všichni budou nenávidět ještě víc než doteď?
Paráda. Až vyhrajou, tak si dám spoustu vodky. Vážně. Už jsem koupil i flašku. Připravit. Amerika je opět první. Pozor. Start. Nový Zéland, být rychlý. Jak to, že se také někdo vybral lva? Ovládej trochu své instinkty. Máš přece navíc. Jak na tohle vůbec někdo může skočit? Zdej se, Rusko. Mám ti to zase připomenout. Promiň. Uííí. Polsko je v nebesích. Děláš si srandu? Děkuju, Rusko. No tak medvěde. Nový Zéland, být dobrý. Moc gratuluju. Byl to klidný čínský den. Čerstvý větřík foukal z Himalájí a já si seděl pod stromem, jako obvykle dělávám. Když tu náhle mě osvítilo. Už je to Česko a Slovensko, a ne Československo. Konfucius 479 před naším letopočtem. Promiň, ale co je to vlastně Česko a Slovensko, když jsme v 5. století před Kristem? Buď sticha, ty smratlavá dračí tlamo. Konfucius 479 před naším letopočtem. Dobré poledne, mé děti. Zdravím. Der. Je renesance zase populární? Jo. To je ale náhoda. Taky se tady trošku vžívám v novozrození. Nevěděl jsem, že vás zajímá novodobé umění. Umění? Rusko-německý slovník. Dorním, interino. Británie je vládce moří a oceánů. Já nepovoluji. Slovo veto a slovo smrt znamená prakticky úplně to samé. O kurwa! Fuj, hnusnej kluk. Ještě jednou to uděláš a přísahám, že tě prodám do Japonska. Ha.
konečně. Další pyramida, která tu může demonstrovat moji velikost. Hezky řečeno, Ivane Mamutoviči. Ví, karneval. Vypadáš jako vtipný chlapík. Lechy. Opravdu vtipné? Chacha. Slouchej, mám pro tebe nabídku. Můj bratr, bráška, brášek, bratroň, kamarád, soudruh se teď necítí vůbec dobře. On je smutný. Můžeš ho rozesmát? Samozřejmě, amigo, kdykoliv rád. Aha, juchu. Hiu. Tak jo, čau a poslední čau roku 2024, já jsem Counterboss.cz, daber tohohle videa, neboli daber jednotlivých tady těch videí, co bylo v téhle kompilaci. Kompilace 2024, čtvrtá kompilace za posledních 5 let. Je to paráda, sice první půlka roku nebyla moc plodná na ty dubbingy a celkově na videa, ale o to ta druhá půlka byla plodnější a jsem strašně rád, že vám zase můžu přinést další kompilaci na konci roku, protože ty vás baví snad úplně nejvíc. A já vám za to strašně moc děkuju, že jsem pro vás mohl tvořit, že jsme si za ten rok tak sedli. Ty videa vycházely s výjimkou snad 2 až 3 týdnů, skoro co týden, teda úplně co týden, což je naprosto parádní, takže za to vám moc děkuju. Zároveň bych chtěl i poděkovat předplatitelům v CBCZ Premium za to, že umožňují vlastně finančně podporovat tento kanál, což je naprostá paráda. A do příštího roku 2025, který je hustý, číslo 20 vypadá skvěle, už teď se na to těším na ten rok, jen kvůli té číslovce. Bych chtěl popřát vám v soukromém životě všechno nejlepší, ať se máte dobře, ať je to váš úspěšný rok a zároveň Counterboss komunitě, ať už zahraniční nebo české, aby se vydala svým směrem, který bude bavit a aby dokázala přinášet content vlastně lidem, který to baví a který se o to zajímají. Jedno, jestli bude velká, malá, ať budou vznikat mappingy, nebo to tady budou animace, nebo to budou hry, je to úplně jedno, dokud si to najde ty lidi, kteří o to mají zájem a když se to bude bavit. Tak jo, tohle už bude za mě asi vše pro tenhle rok, ještě jednou vám za něj moc děkuju, jsem rád, že jsme se takhle mohli semknout zase jako komunita a být si takhle na blízku, doufám, že tomu bude i tak příštím roce a uvidíme se teda příští rok, v roce 2025. Tak jo, čau.